Kam se něj hrabete všichni, ty? Tížky amatéři jsme. Počkejte, až kluci vytáhnou věci z auta a uvidíte, já nemám rezervu. A to mám na Ale sleduj, jo. Já si pojď na to všechno přivez, ty vole. Kontraband, ty vole. Co jsi z ní udělal Tomáš, ty vole, do Turku, vole? Se směješ, vole? Ale kolik věcí ti v autě nefungovalo po cestě? Jak to fungovalo? Ne, on tam má tu zbraň skovanou. No si píš, to má všechno, to je ještě pod tím na boku prej. Je to blázen, vole. Je to blázen. Žádný blázen, barakuda. Já to říkal, vole. To je až z Německa. Je to blázen, jak jezdí, v zimě jezdí na skutru, ty jo, že blázen, ty jo. Vypadnou balíčky. Ty vole, kuky jsem ale nepoznal, ty vole, jsou jak ze Solárka tam, ty vole. Já viděl, už jsem se smál, vole. Víte, to má? Ty vole, no. Tak, vole, ty vole. Má to tam, no. To má zor. Zastrkaný, vole. Tak od tebe by se mohli učit i feťáci. Ty kleště, ty vole. Jako ne, že ne. Ajajaj, budou vítěny, jo, budou vítěny. Pozor, kontrola dutin. Jo, buď tak hodnej, ty vole. Kdo jde jako první? No, to se vůbec. Všechno se nejvíc směje. A můžete si vybrat špachtličkou do Dal jsem se krku, celou dobu. nebo koňskou injekcí. Mám i injekční stříkačky. Ale jaký, ty vole? Takovýhle hovada, ty vole. Jo. Ježiši, končí dávky budou, vole. Ty to říkal? Já byla v krámě, jsem ty kalhoty. Je to budu nelez. Co nemáte? Ty krávo. Ty vole. Skladnej typ men. Pokus je kus, za chvilku bude celý vůz, ty vole. Můžeš? Ty vole, že mám to dřevo, ty vole, za tý dřevo, ty vole. Za tý dřevo. Jsem to nechtěl vyndávat. Jsem to dál s dřevem, vy celý.